Radžníš je tady a s ním i siderický kompas. Už jsem chtěl říct tarocko. Takže siderický kompas, což znamená, že tady vykládám podle siderické inekvální astrologie, co znamená prakticky, že teda každé znamení je jinak dlouhé, třeba pana je obrovsky dlouhá například. A znamená to to, že to představuje přesně tu dobu, kdy slunce je skutečně v tom vašem znamení. Takže tak. Dívat se samozřejmě můžete na pořad i podle tradiční astrologie. Nechám to na vás. V popisku videa je kalkulačka, kde si můžete spočítat, jo, co jste za znamení. Tam zadáte svoje údaje, kde jste se narodili, kdy, tak a tak. A vyjdou vám tam ty klasické symboly. Takže hledejte symbol slunce, můžete si najít symbol měsíce a uvidíte, kde vám teda stojí a pak se podívat na výklad podle svého sluníčka, podle svého měsíce, podle svého ascendentu například. No a pokud samozřejmě někdo chce si porovnat vztahy v rodině, pochopit motivace druhého člověka, proč dělá, co dělá, tak si můžete pustit i výklad pro jeho znamení. Není to proto, že bychom se chtěli šťourat v jejich věcech, spíš jako pochopit nějaký věci a souvislosti. No, tak to by bylo snad všechno na úvod, co se týká té technické části. Teď bych rád řekl ještě jednu věc. 31. prosince se uzavírá vstup do návratu tvého srdce, což je online seminář, který jsem pro vás připravil. Pokud někdo potřebuje vystoupit z životní tíhy, jo, má dojem, že má to srdce úplně na kusy, možná je to ten nejlepší způsob v tuhle tu chvíli, jak jim to dát dohromady. A nechte si to přijít, dejte na svůj pocit, buď to je pro vás, nebo to pro vás není. Ostatní, pokud byste potřebovali, na mých webových stránkách je mnoho rozličných videovýkladů. Vyberte si podle své chuti. Nejoblíbenější v tuhle tu dobu je duchovní diagnostika a portrét životního partnera. Ty se tady tenhle měsíc hodně objednávali. Ale můžete jakýkoliv jiný výklad na jednu otázku, obsáhlý, když nedokážete tu vaši situaci dát do jedné otázky, jakože má třeba 5 podotázek, tak to je ten výklad, který nejvíc pomůže. Ale samozřejmě jsou tam i další výklady. Stejně jako další transformační procesy, jako jemný transformační proces, silný transformační proces a jiné online dálkové semináře kombinované s procesy. Takže tak. Dálkovou péči, tu už ani zmiňovat nebudu, je toho tam hodně. No, a já tady mám připravené karty. Karty jak nahoře, tak dole. Poslední dobou nějak ukazuju mimo kameru. Tak je zamíchám a vytáhneme jednu, která je společná pro všechny znamení a která se potáhne jako taková červená nitka tím výkladem. Takže prosinec pro všechna znamení siderického inekválního zvěrokruhu, ve kterém je 13. znamení hadonoše. No. No, tak ne, ještě mám míchat. Jo. Tak, to je ona. O, brána do tmy. Brána do tmy. No páni, na prosinec, no asi prostě budeme vstávat do tmy a chodit spát za tmy. Takhle jednoduše by to šlo vyložit taky, no ne? No jo, no, tak se pojďme podívat. Připravenost přijímat, ale že bychom se měli vyladit na to, být ochotni něco přijmout, to, co nám druhý nabízí, bez nějakých odmítání a vymýšlení, co říct na to, když nám něco někdo dává. Něco jako, že jednoduše děkuju za ten dárek, je nádherný. Třeba místo toho, no to sis neměl dělat škodu. Přijímat dary, i takové, které by za normálních okolností vám připadly, že mají postranní úmysly. I tyto dary jdou přijmout čistě. Děkuju za tvůj dar. Jo, a motivace není vaše jako polovina vztahu. Vaše polovina vztahu v tu chvíli je přijmutí toho daru. A vy tím něco léčíte v sobě a něco léčíte i pro toho druhého. Jo?
tak to mi chodí k té připravenosti přijímat. A asi se připravit také na to, že je potřeba naučit se přijímat omluvu od druhého člověka. Když se vám někdo omluví, tak tam nemít ještě 2 dny, 3 dny uraženost. Ježiši, něco aktuální, uražnější, viď? Se mi někdo teď omluvil, jsem to nějak jako nebyl schopný přijmout a říkal jsem si, ty jsi teda duchovní. Takže asi, co je poselství pro mě, no tady vidíte, že radši žádný svatý není. Neochota se narodit jako syntéza, tak to si necháme, protože nahoře máme světlo, takže oni na nás budou hodně svítit ze zhora. No, kde by ne o Vánocích, že? No, ale když na nás budou svítit, tak právě proto, abychom mohli projít branou do tmy. No jo, někdo by chtěl zdrhnout z té tmy. Tuhle se mi stalo, že jsem někomu vysvětloval, že kdyby byl světelný pracovník, tak bych mu řekl, tak tam zůstaň. Jo? A zdá se, že tahle karta v tuhle chvíli říká všem, zůstaň v té tmě, jako, nebo jdi do té tmy. A běž k tomu štědrovečernímu stolu, i když se ti k němu nechce sedat, protože tam vidíš už nějaký problémy, co tam budou. Světlo tě tam posílá. Důvěřuj v to, že jsi napojený a že skrz tebe proudí světlo, které tu tmu prostě rozpustí. Jo, taky mám vzpomínku na pěkný vánoční svátky. Bože. Takže tady vím, o čem přesně mluvím. Jsou to ty bílé spirálky, to je pomalu jak ty mžitky, co člověk má z té situace, jo, když se stane při tom štědrovečerním sezení. Takže dýchejte, ať ty spirálky jsou tím světlem, který rozežene jakoukoliv tmu, i když brána do tmy máme vstoupit do té tmy. No jo, máme být víc těmi světelnými pracovníky o Vánocích a chodíme říct o Vánocích. No. O Vánocích je to naše svatá povinnost. Být tím světlem pro druhé. No. Jakože v průběhu roku nad váma přihmouřej oko, ale o Vánocích teda asi ne. No. Tak se čekám ještě, jestli mi něco... Neochota se narodit. No to souvisí s tím, no, že pokud máte dost odvahy jako k tomu se narodit do nové situace, nového pojetí světa, nového vztahu, nové něco, tak potom jednoduše vy z té tmy jako, nechci říct, že vyjdete, vy ji opustíte. Jenže tady to všechno platí pro ty, kteří nejsou ještě ochotni se znovu narodit. Pojď mi tam teď chodí zanechte mrtví mrtvým. Že to je podobné. No asi si nad tím budete muset chvíli popřemýšlet. No. Nebo takhle popřemýšlet. Ono tady je takový jakoby souboj mezi takovou tou obecnou morálkou a takovým mistrovským pojetím života, kdy dělám to, co cítím. A když dělám to, co cítím, nejednám podle obecné morálky, pak můžu zanechat mrtvým. Jo? A pak můžu opustit tmu. A hold, ty, co potřebují být ještě ve tmě, v ní ještě pobudou. Trošku, když to teď vlastně říkám, tak se mi vybavuje, a zase nebudu daleko, Pán prstenů, kdy Gandalf s tou svou tlupou společenstvem prstenů jdou do dolu Moria, že? To je podobný, brána do tmy, to je vlastně podobný. No? A tam to otevírá slovo přítel v elfštině. Akorát si nepamatuju, jak se to řekne elfsky. No, takže možná, že skrze přítele se dostanete do pěkné šlamastiky. Pozor na to. Svíťte si pořádně, buďte tím Gandalfem. No to mi teď vlastně od minulé chodí furt, jakože už si musíte být světlem sami pro sebe. Jo? Vy si musíte představovat, že máte tu hůl, kterou rozsvítíte tu tmu. Vy jste tím světlem, vy, kdo jiný.
Kdo vám bude pořád svítit na cestu? Reč, niž ne. Já vám tady budu jenom něco možná odhalovat tu a tam, ale že bych vás, abych za vás svítil, no to nedělám ani za lidi v procesu. To je tam pěkně na šoupu do té odpovědnosti. Takže se snažte trošku. No pojďme se podívat spolu na to, jak se to odrazí v těch vašich výkladech. Už tady povídám dost dlouho, já myslím, že takhle to stačí a ty výklady to jako doťuknou. I když já se nebudu tentokrát příliš držet té karty a nechám jí tam prostě jenom energeticky působit a co vyplyne, to vyplyne. Tak. Milí blíženci, já vás zdravím a už si tady míchám kartičky jenom pro vás. Podíváme se na to, co vás čeká. Jak to budete mít spíš, než co vás čeká. Co to je za proces, to, že jdete do té tmy. Tady chce někdo do světa trošku, ne? Tady chce někdo vyrazit na nějakou cestu, zdá se. Je tady touha srdce potom opustit stávající situaci, která není úplně vyhovující. Která je o, řekněme, o, ano, připravenosti přijímat. Já už jsem připravený přijímat, protože už jsem tak jako na dně, citově i finančně, že nepohrdnu tím, co přijde. Ať už jsou to finance, nebo je to láska, a nebo je to nějaké zakončení. Zakončení něčeho, co jsem ani nečekal, že by se snad zakončit mohlo. U těch financí je to věcí rozhodnutí. Skutečně vnitřního rozhodnutí. Je to o tom, o té schopnosti přijímat, která tady je hozená do pozice ega. Ku příkladu. Protože tady máme pětku mincí, což je absolutní nedostatek. Vidíme na té kartě pana Rohlíčka a paní Rohlíčkovou, jak jdou ohůlce k hrobu svých předků, sněží, jo, jsou odrbaný. A pan Rohlíček má čapku dolů, co znamená ztratil své spojení. On by mohl být vděčný za to, že mu někdo nabídne něco, co potřebuje. Ovšem ego se může ještě vzbouřit. Jo? A když se ego vzbouří, no tak tam není připravenost přijímat. Proto říkám, že je to věcí rozhodnutí v případě těch financí. No, co si jako myslíš, že mi cesta tadyhle do Amsterdamu s tebou na zadním sedadle jako pomůže k něčemu? No tak mohl by si tam najít třeba práci, nebo jako tyhle ty boty, to jako co mi dáváš, to jako nejsou moje oblíbená značka. To je nepřipravenost jako přijímat. Hraje v tom roli ego. Proto říkám, že lásku tu spíš přijmete než peníze, ale ti, kteří si zpracují vliv svého ega, budou schopni přijmout i to, co jim ten dotyčný člověk nabízí. A pak ten život, to, co vám vlastně bere, uzavírá, je také součástí procesu toho přijímání. Když jsme u brány do tmy, jo, tady máme tu bránu. A tady máme vlastně druhou bránu. Jo, tohle je brána, která něco zakončuje. Jo, pan Rohlíček před ní stojí a chystá se do ní vstoupit. Tadyhle do ní vstoupil a tady už zalévá kytku. A člověk by si řekl, jak může v té tmě něco vůbec vypěstovat, ale očividně může. Očividně něco může vypěstovat. Ale největší tma je už za ním.
je v minulosti. Největší tma je pro něj nedostatek. Je pro něj prostě nepřízeň osudu. A to, že se pokusí něco změnit a vstoupí do nové oblasti, do nového začátku, tím, že všechno za sebou zanechá, tím, že opustí známé břehy, proto jsem hovořil taky o nějakém Amsterdamu třeba, jo? Ale mohlo by to být, že vám někdo koupí letenku do Ameriky, nebo já nevím, kam máte namířeno. Zkrátka je vidět, že tady pan Rohlíček dělá krok do neznáma za účelem nového života, nových možností, které se mu nedostávají v té staré realitě. Tady mi i pod tou kartou chodí, že pro mnoho z vás tu může být neochota podřídit se systému, jako ve kterém žijete, a přitom vám přijde, že já nevím, třeba v Brazílii by se vám lehce žilo, nebo na Madagaskaru, nebo vyberte si podle vašeho nastavení. Ale nezapomeňte, že v tom hraje roli ego, i když karta zamilovaných není kartou ega, tak já mám tadyhle pana Rohlíčka v rohu v takové bublině, která trošičku hovoří o tom, že něco jde mimo naše chápání. Jako něčemu jsme ještě jako podřízeni a my to nevidíme. A v takové té nevědomosti děláme směšná rozhodnutí de facto, a která se potom odhalí v celé své kráse až nakonec. Jo? Řekněme, že pak se vysmějeme svým vlastním stínům a svým chybám. Ježiši, jsem byl blbej. Já jsem si myslel, že prostě se mi tady bude žít líp, a teď prostě vidím, že ne. Ale asi je důležitý projít tou zkušeností. Jo? Proč vlastně předem sklápět krovky mi chodí. To, co mě uklidňuje, je ta královna mincí uprostřed, která ví, co dělá. A ta to celé jako zabarvuje. To není, že by nikdo tady nevěděl, co dělá. Každý tady ví, co dělá a proč to dělá. A královna mincí akorát ukazuje, že mezi vzájemnými elementy nemusí probíhat porozumění. Ku příkladu. Já si nemusím myslet, že by můj partner věděl, co dělá, když si bral půjčku. Ale on věděl, co dělá, a i přijímal ty rizika. No tak se teď dostal do těch problémů. No tak protože jsem partnerka, tak jsem s ním na jedné lodi, tak s ním to tedy budu splácet. Tak s ním teda jdu. A možná, že moje ego mě umožní vysmát se svým chybám o mnoho později. Chodí mi, ještě nevím, jak bych to líp popsal, že žena tady je v pozici té, která může vidět ty nedostatky u těch druhých, ale měla by si být vědoma toho, že se něco může opakovat v budoucnosti skrze ní a někdo jiný uvidí ty věci na ní. Tak aby tu nebyla příkrost k chybám druhých lidí. To jsi nemohl tušit, že to je nějaký podvod, to jsi nemohl tušit, že nastanou komplikace. Mohl. A přijímal jsem to. A teď tadyhle ještě je zajímavý připravenost přijímat, a nad tou ženou je tu kalich. A kalich je přijímání. A tím, že žena něco přijme, tak tím něco skončí. Skončí třeba vleklý boj ve vztahu. Už se třeba nebude dohadovat s tím partnerem. Už ho prostě přijme takového, jaký je. Přijme jeho rozhodnutí. A přijme to, že je s ním na jedné lodi a sestoupí do té tmy spolu s ním. Tak jo, tak jsme spolu na té jedné lodi. Jsou tady nějaké kratší cesty, které ta žena musí udělat. Jo? Přijde mi, jako kdyby tady řešila nějaké finanční záležitosti. Jo? Ale jsou to prostě malicherné věci, jo? Z pohledu těch karet. Jsou to malicherné věci, i když se může jednat o velké částky. Jako vždycky, když nejde o život, nejde o nic. Jo?
se říká, a tady to jakoby platí v těch kartách, takže brát to jakože nutné zlo, které musím podstoupit, a když to přijmu, nebude to nutné zlo, bude to jako příjemná povinnost z lásky k mému manželovi, že dotahuji dokonce nějaké věci, ku příkladu. Že o postoji, o vnitřním postoji. Přijímat světlo mi chodí. Přijímání. Víš, že mi tady chodí nějaká svátost, ještě jako možná, že tady někdo navštěvuje kostel. Já se ve křesťanských zvicích v kostelech nevyznám, ale je tady zřejmě nějaká jako svátost, kterou můžete absolvovat, něco tím zakončíte. Opět to cítím jako, že to je v křesťanském duchu, jo? No, tak asi tak, no. Víc mi k tomu nechodí. Uvidíte sami, co se vám pod tím rozvine ještě, no. Teď, když to říkám, tak cítím svět jako tu tečku. Něco splníte, když odjedete do světa. Tím, že odjedete, uděláte tečku za něčím. Tak to mějte na paměti. A já se budu těšit příště. Pa, pa.